Dobré odpoledne, vítáme vás u vašich obrazovek, ať už doma nebo na mobilních zařízeních. Asi nemusím představovat našeho dnešního hosta. Ahoj, kdyby mě náhodou, přesně tak, kdyby mě náhodou někdo neznal, tak Filip Barták, technický specialista z Nikonu. Krásně si se představil, cokoliv by vás z Nikonu zajímalo, tak samozřejmě na chatu se můžete ptát. My už tady máme první dotazy, takže dřív než se budeme věnovat nejenom tomuhle tomu krásnému produktu, ale přinesli opravdu celý line-up, já jsem za to strašně rád, protože tady máme i, řekl bych, takovou novou svatou trojici, ale nebudu předbíhat. Rozhodně je o čem se bavit. Rozhodně o čem se bavit a máme tady hned první dotazy, Filipe, takže první, zdravím, velké poděkování pro pana Bartáka za super podporu pro příznivce Nikonu a já teda můžu říct, že Filip nám teďko vyprávěl, jak má doma studio, jaký si tvoří prostě pohledy kamer a tak dále, takže opravdu do toho jde hodně. A Nikon ZF a Voigtländer Nocton APS-H pro Nikon Z anebo adaptér plus starosklíčko Nikon? Tak ono je to, tohle je hrozně složitá otázka v rámci vůbec celkově neoriginálních věcí. Já se snažím různě si půjčovat některé ty objektivy, co teďka vycházejí s tím Z-kovým bajonetem přímo, ty mě zajímají třeba daleko víc. Sám vlastně jsem měl i nějakýho toho Viltroxe, protože to byl vlastně první objektiv autofokusový, který byl na Z-ko, ale v tomhle případě je to těžký, vždycky si musí člověk spíš odpovědět v tom, co chce vlastně od toho skla. Já mám hrozně moc starých skel, opravdu těch hodně starých, je třeba 51, 2, Nikoní a podobně. A ty používám přes ten adapter, tam si myslím, že je to opravdu zajímavý, ale spíš z toho pohledu, že už ty objektivy mám. Že mám ve sbírce a můžu je tím pádem jakoby dále využít na těch modelech aktuálních Z-kových. Naopak je to dokonce pohodlnější než na i digitálních zrcadlovkách, protože můžete si vyzoomovat, přesně zaostřovat a podobně. U téhle z těch Voigtländerů a podobných, teďka třeba TT Artisan a podobně, tam musíte počítat s tím, že oni to vlastně jsou taky starosklíčka. Že většinou ta konstrukce těch objektivů a jejich antireflexní úpravy jsou na úrovni nebo pomalu i pod úrovní. Neříkám, že všechny, jo, nemám vyzkoušený všechny, takže na hraní OK, ale v tomhle tom ohledu ne rozhodně na práci, i vzhledem k tomu, že dneska vlastně Nikon nabízí ty levné objektivy vlastně základní jako 28 ve 2.8 nebo 40 ve 2, tu mimochodem mám asi jako jednu z nejoblíbenější za velice rozumný peníze, které už jsou docela srovnatelné, obzvlášť teďka s akcí Ušetři s Nikonem, ke který se ještě vrátíme, takže spíš taková ta výhodnost té koupě si nemyslím, že je tak zajímavá v dnešní době. Jako ta nabídka je různá, já jsem koukal, že většinou okolo 4 až 6 tisíc, no jo, ale za 6 tisíc už dneska seženu sklo, který je přímo na Z-ko, přímo originál a opravdu kvalitou naprosto špičkový. Takže za mě, když to mám ten adaptér, mám starý sklíčka, OK, je to na hraní dobrý, ale jak říkám, spíš na hraní. A Jirka se nám tady ptá hned na tři dotazy. Aha. A třeba odpoví i od dotazy dalších diváků. Nebavíme se samozřejmě o objektivu 85, 1, 2 nebo pleně. Ty jsou prostě kvalitou jasný, to určitě můžeme potvrdit. To rozhodně jsou. Rád by srovnal 85, 1, 4Gčkovou a 85, 1, 8Zkovou. Je to vůbec srovnatelný? Moc ne. Ten největší rozdíl a za mě i jeden z hlavních důvodů, proč Nikon šel takhle fakt plným úsilím do Z-kového systému, je ten nový bajonet, který je větší vlastně víc jak o centimetr, že ten snímač je i blíž vlastně k tomu bajonetu a to spolu vlastně souvisí v rámci kvality. Nikon je optická firma a její hlavní záměr je hlavně optika, takže se potřeba posunout v té optice a co jsem měl možnost srovnávat, tak zrovna u té 85 je to, bych řekl, docela dost velký rozdíl v rámci toho, co mi nabízí S-line řada, tedy profesionální řada vlastně Z-kových objektivů. Já kdybych si měl vybrat 100% vůbec neváhám a beru si Z-kovou 85-1.8. Jediný sklo, který já vlastně mám z této řady, vlastně N-kovejch, těch 1.4, tak to mám 105 a tu mám proto, že jsem nevěděl, že bude pléna. Dneska už bych si asi znova nekoupil, protože bych si koupil tu plénu 135, protože to je krásný sklo, teďka jsem ho testoval vlastně nejvíc a je to opravdu hodně povedený, ale ta 105, jenom abych se k tomu vrátil, ta 1.4, ona byla totiž novější než 85 a ta kvalita je vyšší.
To znamená, to Z má přeci jen na tu kvalitu větší nároky, obzvlášť, když se bavíme o Z s 45-megovým snímačem, ještě bez low-pass filtru, takže v tomhle ohledu by rozhodně vyhrála tenhle ten souboj, hlavně v krajích a i ten antireflex je podle mě lepší u toho Z-kovýho objektivu. Takže já bych určitě volil 85-ku S-ko, 1.8. Máme tady od Jirky hned další srovnání a to je, rád by věděl, jak je to 14-24 F-ková a 14-30 Z-ková, což vlastně byl takový jako první širokáč, jestli se nepletu. Jo, ten patřil úplně prvním. Ano. Tady bych řekl, že bude spíš záležet na silu použití, protože pokud bych si vybíral objektiv primárně na architekturu, interiéry a tam, kde opravdu potřebuju široký záběr s dokonale srovnanýma liniema a v perfektní kvalitě i v rozích, v úplných rozích toho, tak si vezmu 14-30. Pokud bych si ale vybíral objektiv spíš třeba na reportáže, kde mě nezajímají ty kraje tolik, ale potřebuju tu 2.8 světelnost kvůli vlastně kvůli ISU a podobně, tam bych si mohl vzít 14-24 starou. A nebo pokud bych nepotřeboval za každou cenu 14, což může být třeba i u té reportáže někdy až problematický, protože takhle široký záběr na focení lidí, musíte si strašně dávat pozor na ty kraje a podobně, tak můžu vzít vlastně třeba z té nový řady 17-28 ve 2.8, která mě vyjde podle mě na stejný peníze, jako bych sehnal 14-30 F-kovou starou a bude líp ostřit, bude se s ní snáz třeba pracovat ve videu a podobně, takže dneska je to smutný, ale ty F-kový skla se málo kdy vyplatí. Samozřejmě jsou tady speciální objektivy, jako máme třeba Tilchi v 19 a podobně, to se vyplatí rozhodně a myslím si, že není ani moc velký tlak na Nikon ve smyslu, aby vytvořil třeba Tilchi objektiv pro Z-kový bajonet. Neříkám, že ho nevytvoří, ale asi to není zrovna na pořadu dne, takže tam bych to chápal daleko spíš než u těch objektivů, které mají svoji alternativu, protože je samozřejmě i 14-24, jak tady pán zmiňuje, že o tý se zmiňovat nemám, ale OK, chci-li levnější variantu, tak díky tomu vlastně, že Nikon udělal tu odlehčenou řadu, takže 17-28 ve 2.8 ten objektiv teďka i v té akci ušetřit s Nikonem, tak stojí, jestli se nepletu, 32,5, což si myslím, že je za nový sklo a aktuální sklo hodně zajímavé. Přesně tak. A to si skloubíte, ať už jste a máte registraci na festu, nebo ji nemáte, tak si to skloubíte s naší 10% slevou, která stále běží samozřejmě v rámci Fotoškoda festu, tak to už jsou opravdu pěkné peníze. A je teda kombinovatelná samozřejmě, takže ideál. Takže to je naprosto ideální. Když už si krásně nakousnu, že Nikon je samozřejmě optická firma, tak můžeme tenhle tu 17-28 doplnit i jejíma bratříčkama. Přesně tak. A jak už jsem já nakous takovou svatou trojicí 2.8, to je strašně důležitý zmínit. Tyhle ty objektivy, jak byly uvedený, tak nemají v sobě optický stabilizátor, ale například Nikon ZF, ke kterému se určitě ještě dostaneme, který má vlastně in-body IBIS 8 stop, 8 EVček dá vlastně ta IBIS, takže vy to nepotřebujete mít v tom objektivu, tudíž je ta konstrukce jednodušší a ten objektiv může být levnější, ale máte prostě 2.8, což je super. Nejenom levnější, za mě je jeden z obrovských argumentů pro tuhle trojici, i pro profíky, který by třeba neřešili tolik tu cenu, tak je váha a velikost. Jo, protože je pravda, prostě, že ty objektivy jsou krásně 17, malý. 28, jako kdo bude postrádat? Prostě, jako já vím, že na širokém ohnisku 16 a 17 je rozdíl, ale sakra, tak si ustoupíte. No, 14 a 17 už a je 14 rozdíl. A 14 a 17 je rozdíl, jasně, ale prostě tohle je krásný krajinářský objektiv a nejenom, to je krásný objektiv na natáčení videa. Prostě. A nebo ty reportáže. Pecka, nebo reportáže. Jo, tam na ty lidi, já osobně na ty lidi mám radši tu 17 z toho důvodu, že si nemusím tak strašně hlídat ty kraje té fotky, aby se mi tam někdo neobjevil a nebyl zkreslený. Nejde o to, že by ten objektiv měl zkreslení jako chybu, ale je tam prostě, funguje tam perspektiva, s tím se nedá nic dělat. Naopak třeba u té 14-30, tam je vlastně, protože u všech těch objektivů máme nějakou autokorekci a tam ta autokorekce nejde vypnout. To je taková zvláštnost, o který ne každý ví, že na 14-30 se autokorekce nedá vypnout a na 14-24 se tý profi S-line, tam se vypnout dá. Takže v tomhle z tom ohledu je to rozdíl, zatímco tady to tolik řešit nemusím, když bych to měl na reportáž. Takže určitě ta odpověď není úplně jednoznačná, ale je to proto, že nevím ten účel toho objektivu, jestli to má být spíš na reportáž a využívání 2.8, anebo to potřebuju vyloženě třeba na
architekturu interiéry. Třeba pro mě nejčastěji nabízený objektiv pro realťáky je 1430. Nad ten objektiv prostě není, to je naprostá špička. Já bych tady ještě dál doplnil, mimo to, že už nám tady Filipe skáče hromada dalších dotazů. Aby jsme se k tomu ZTF-ku vůbec dostali. Aby jsme se k němu dostali, ale musím říct, že víš, jak bych já to udělal, kdybych si měl, já jsem takový jako hybridní, mám rád, občas fotím nějaký interiér a tak dále, ale asi bych s tou 17 byl v pohodě. Normálně bych si nevzal tohle. Asi nepotřebuješ fotit malý kuchyň a koupelny. No, tak bych si vzal tohle. K tomu bych si vzal 24-120 S-kovou a na to navrch bych si fláknul tamhle 186-stovku, protože prostě i to je takový hybridní, ať už objektiv na zvířata, ale co si budeme povídat, když jste někde na moravském Slovácku nebo Toskánsku, chcete-li, tak samozřejmě začínáte na full frameu na 300 a to, i tu 600 tam využijete. Takže to je takový krásný set. No já mimochodem, který... já mám třeba tu 24-120 úplně nejradši. No, musím říct, že z těch základňáků pro mě to sedlo úplně nejvíc. Já mám hrozně rád tenhle ten rozsah, třeba kdo mě zná a už jako něco se mnou viděl nebo se mnou setkal, tak ví, že jsem byl dlouholetým uživatelem vlastně D500 a na ní jsem měl právě 1680, což je po přepočtu vlastně 24-120, to je úplný ideál v rámci ohnisek, ať fotíte prostě lidi, zvířata, nemyslím tím na dálku jako divoký zvířata, ale psy, koně a podobně. Takže za mě já mám nejradši 24-120, ale chápu zase pro toho, kdo se pohybuje hodně v interiérech a potřebuje tu reportážní část a nechce se tahat s velkým objektem nebo nechce z nějakého důvodu prostě za to dávat ty peníze, co stojí 24-70, tak je právě 28-75. A tam teda to musím zmínit, protože ta je za úplně šílený peníze. Ta stojí 24,5 v ušetři s Nikonem, plus dalších 10, nebo vlastně minus dalších 10% v tomhle případě v rámci Fotoškoda Festu. A mít základňák ve 2,8 originál od Nikonu za tyhle peníze, úplně super. Musím říct, že u téhle z těch dvou širokáčů ani nepoznáte rozdíl, že to není S-line řada a že to ostřívo chlup pomalejc, ale doslova jenom příslovečný chloupek. Přesně tak. Zároveň tahle 28-čková trojice má to základní utěsnění, takže takový to už to pomalu začíná. Já jsem strašně rád, jo, že prostě pokud trochu zmoknete, tak se asi nic neděje. Samozřejmě nikdo vás tady nenavádí, mokněte s tou technikou extrémně, ale prostě máte tam takový ten vzadu, co by vás škrábalo v hlavě. Ono to nesmí na to ani kapka, no to asi jako zvládnou. Ne, tam takže... základní utěsnění mají vlastně úplně všechny Z-kový skla. A můžeme se rovnou ale posunout tady od té krásné trojice objektivů k foťáku, na který já osobně bych je aktuálně nasazoval. Je to fotoaparát, který vlastně přišel v září tohohle roku, jestli se nepletu. Tak. Nebo druhý poslední polovině vlastně září. Nejnovější model. Nic přesně tak. Nemáme. A to je fullframeový fotoaparát Nikon ZF. Z mýho pohledu by si mohlo hodně zákazníků myslet, že je to převlečená Z6 2, 24 megapixelový snímač, ale nenechte se zmást, protože teda ten foťák má spoustu novin, který nabízí. A jde o to, že ZF-ko, samozřejmě jeho hlavní vlastně účel paradoxně nejsou parametry. Není to prostě profi model ve smyslu Z8, ale protože je to nový model, tak dostal nový procesor. Ten X-Speed 7, který najdeme v 8 a v 9. A díky tomu si to ZF-ko vlastně bere skoro všechny možnosti a funkce právě ze Z8. A to nejdůležitější, protože co si budeme povídat, u bezzrcadlovek se asi nejvíc mluví o ostře, o tom, co umí rozpoznávat, jak je rychlý a podobně, tak ZF-ko právě si bere to nejlepší z téhle z těch profi modelů, včetně zaostřování. Není to úplně stejný. Ono ani být nemůže, protože tady je 24 megový snímač a ten má nějaký počet ostřících bodů a Z8 má 45 a Z9 teda taky 45 megový snímač. Ale zase díky tomu snímači oni dokázali z něho vymášnout fakt maximum a proto ZF-ko je momentálně foťák, který má nejlepší vlastně citlivost až minus 10 EV v rámci autofokusu. Takže zase větší buňky, zase větší možnosti, jak to z toho vykřesat. V dnešní době sice je důležitější procesor, ale i ta fyzika pořád něco dělá. Ale to jo, jako a samozřejmě zaostřit, to už se bavíme o tom, že v podstatě jako zaostřuješ ve tmě, jako jo, to už je. Ale to není za měsíc, bylo dřív, jako jo, takže teď ale, je to jenom lepší a lepší. No, jako minus 10 EV fakt tady ještě nebylo. Poprvé, když se budeme bavit o fyzické stránce, tak tady máme full frameovou bezrcadlovku. Filip mě předtím opravil, že už to samozřejmě měli ty menší kropový fotoaparáty. Tak, jako je ZFCčko, ale máme tady přesně tak výklop plný displej, otočnej samozřejmě. A já musím říct, že jako při
Já jsem zvyklý na jinou značku fotoaparátu, ale tady je to takový jako víc, je to víc stuha, je to takový bytelný. Prostě ten foťák, jak už mě opravil, tak vychází z FM dvojky. Tak, to je vlastně náš ikonický model, to samozřejmě, znamená, tím se inspiroval design. Přesně tak, ale je to opravdu takový bytelný železný foťák. Tady ho máme doplněný o Small Rig Grip, který je vlastně teďko po uvedení toho foťáku dostanete k tomu. Ano, k prvním zdarma. Kouskům je vlastně zdarma, pak pravděpodobně bude na Small Rigu dostupný, což mám pocit, jestli jsem koukal na ty dotazy, tak to byl jeden z dalších dotazů, ano. Tak se k němu můžeme klidně vrhnout. Ano, je to tak, byl to jeden z dalších dotazů a to byl od Jirky Doubka, ještě zmíníme, na vašem ZFCčku máte nějaký grip. To ano, taky já nemám teďka ho sebou, moje ZFCčko je doma ve studiu a pracuje, teda teďka zrovna nepracuje, ale je tam pověšený. Takhle vypadá jenom pro zajímavost ten originální grip přímo od Nikonu a já mám právě neoriginální, který je o něco levnější, je právě taky z produkce Small Rig, to zná to samý jako tohle a stačí si do Google kamkoliv zadat jenom Small Rig ZFC. Ani Nikon tam nemusím dávat a hnedka vyjede ten správný. Tuším, že stojí tak jak okolo 1100 korun, což je opravdu krásný peníze a je hodně podobný tomuhle, protože má ze spoda taky RK destičku, normálně přístupnou baterku. Tady navíc oproti ZFCčku má ještě slot na příslušenství, jako je třeba mikrofon, světlo a podobně. A jedna zajímavost je, on má možnost vlastně fungovat trošku jako L-play, protože má tady z té strany má ještě jedno závit vlastně na stativ, takže já pak můžu foťák dát takhle, což se hodí paradoxně, ani nevyužíval jsem to tolik na focení, ale na video, protože v dnešní době prostě všechno musí být na vejšku. Je to tak, já se teda přiznám, že já jsem v tomhle tom prase s prominutím a vždycky to natáčím do 4Kčka na centrální kompozici a pak to krájím. Ale to je jedno, tak to jsou zase technický. Já už jsem si to vychytal tak, že jsem vzal, koho by to zajímalo třeba, jak to vyřešit úplně elegantně. Koupil jsem si klec. Taky od Small Rigu, já se přiznám, že teda používám video příslušenství hlavně od Small Rigu, ale mám ještě ten grip, ne každý ho zná, máme grip, jmenuje se MC10 a to je vlastně grip, který funguje jako úplná kopie téhleté části foťáku, kde já tam mám normální spoušť, mám tam ISO, rekord tlačítko a podobně. Jediný, co se změnilo, tak tyhle ty dvě tlačítka, co jsou ty FN1 FN2, nejsou tady, protože tam není nic a jsou daný dolů. Musím říct, že je mi to tak pohodlný, že bych to úplně uvítal i klidně na foťáku, jakoby přímo. A tenhle ten grip vlastně se dá potom dát na tu klec ze strany a díky tomu já mám vlastně kompletní ergonomii na výšku i s kompletním ovládáním. On ten grip má takový vychytávky, jakože třeba on má taky dvě kolečka napředu vzadu, ale oproti tomu, jak jsou na foťáku, tak tady cvakaj. A tam jsou plynulý. Právě, aby při tom natáčení se nepřenášel vůbec žádnej vlastně zvuk. Jak jsi říkal, že má označení MC10? MC-N10. N10. MC... Čekaj, to jsem to takhle. N10. Jsme třeba divákům ukázali. Tak to je on, ukázali. MC-N10. Jo, ten sebou bohužel nemám, ten je na kleci a přiznám se, já už ho tam mám tak hezky zakomponovaný, že jsem ho nechtěl sundávat, takže já jsem ho někde viděl asi u představení ze 9, když jsme Já ho tahal sebou. On je dokonce na USBčko, že funguje přes USB-C kabel a díky tomu není tam žádná prodleva a opravdu to funguje naprosto špičkově a je zajímavé třeba ty tlačítka, teďka jsou tam hezky vidět ze strany, ne? Když dáš ten přední pohled, tak tam jsou ty dvě funkční tlačítka. Jo? A oni se dají nastavit u Z8 a u Z9 na ten zoom elektronický. Jasně. Protože on vlastně převzorkovává z 8Kčka a dá se nastavit, že vlastně můžu využít dvojnásobnej dokonale plynulej zoom a právě ho ovládám těma dvouma tlačítkama. Je to strašně příjemný na práci. Tak to je určitě jako další zajímavá... To je takovýhle zoom, ten elektronický zoom, který mi nebere kvalitu, protože to 4Kčko se stejně převzorkovává, tak je strašně pohodlný na tu plynulost a jemnost toho videa. Když už se bavíme o videu, tak by určitě bylo dobrý říct, abyste se trochu nebáli, že s ZFkem přijdete o nějaký natáčení videa nebo něco takového. Není to jako DFko, to neumělo video. Ano, tak tady prostě samozřejmě to natáčení máte, už jsem se na to ptal Filipa mimo, když to takhle otočím krásně tady na kameru a nechám našeho režiséra naostřit,
Tak tady vzadu máte klasický přepínač mezi natáčením neboli tím videorežimem, mezi fotícím režimem. Jenom a pokud... k tomu, já ti do toho malinko skočím. Tohle tlačítko je hrozně důležitý i z toho důvodu, že vy můžete vlastně jenom přepnutím tohohle z toho režimu mít kompletně jinak přenastavený foťák. Hmm. A to nejenom parametry ve smyslu expozice, white balance a podobně, ale i funkce tlačítek. To znamená, ono to funguje trošičku jako banka toho nastavení, takže já můžu mít úplně jiný, třeba můžu mít ve videu flat profil a tlačítka přenastavený na něco jiného a vrátím se zpátky do fota a už mám zase kompletně jinak přenastavený foťák. Tady je jasný, že u fotografování využívám jinou sadu funkcí než u natáčení videa. Pokud byste byli úplný jako fajnšmekři monochromu, tak tady máte ještě v třetí polohu a to je black and white, takže tam možnost tady je a to je zase prostě. A tam bych zase zmínil jednu hroznou jako zajímavost, která sice není žádnou novinkou, ale skoro nikdo o ní neví. Všechny Nikony Z-ka, vlastně i všechny zrcadlovky, kromě řady 3000, jsou schopny do sebe si nahrát ještě profily Picture Control, které jsou dál vlastně dostupný, jsou stažitelný i na internetu a teďka máme novej, nebo vylepšení programu NX Studio, kdo ho zná, to je vlastně ten originální program, který Nikon používá a v té nové verzi je vlastně už součástí toho NX Studia i Picture Control Utility, což je vlastně taková hrozně šikovná utilitka, která vám umožní spravovat tyhle profily, vytvářet si nový a hlavně si je uložit na kartu a pak nahrát do toho foťáku. Takže já mám 9 pozic, 9 možných vlastně dalších variant a já třeba mám hrozně, existuje taková fandovská stránka, která, kde někdo si dal tu práci a vytvořil různý profily podle různých filmů starých, který já rád používal, takže já si tam prostě nahraju třeba T-Max profil nebo takovýhle a mám to vlastně v rámci toho dalšího dalších možností, jak si upravit tu barevnost toho snímku. Mně se tady strašně i líbí ta, jednak teda ten grip, ten je samozřejmě perfektní pro někoho, jako jsem já, že mám velký ruce, tak tady vlastně někdy býval problém u těch menších těl, že vlastně ten malíček mi šel trochu mimo, tady už tak jako hezky spočíne na tom železném konci toho foťáku. A tady zase, já ti do toho budu pořád skákat, ty mě znáš. Tady je hrozná zajímavost, když jsem nabízel a ukazoval a předváděl vlastně ZFCčko, tak ten grip byl takovej, prostě to musím mít. Jo, i proto se asi pán ptal, že už viděl můj grip a bylo úplně jedno, jestli je to pro chlapa nebo pro ženskou ten foťák, ale všem prostě ten grip naprosto sednul. Tady musím říct, že u ZF-ka už se setkávám tak půl na půl, že někdo naopak zase ocení to menší tělo, protože on ten grip ho poměrně zvětšuje, když i vezmu ke srovnání osmičku, tak ta vejška toho foťáku s gripem je výrazně jiná a i pocitově je to výrazně jiný oproti třeba ty osmice, kdo chce prostě takovouhle výbavu, ale v hodně malém těle, v co nejmenším těle třeba na cestování, protože za mě je ZF úplně ideál na cestování. Ale protože oproti ZFCčku má i základní grip v rámci samotné konstrukce, tak pro spoustu lidí, kdo třeba nemá tak velký a mohutný ruce, nebo není, řekněme, rozmazlený z těch velkých mašin, tak mu úplně bohatě stačí na takovou tu jistotu v tom držení. Takže tady bych řekl, že ten grip je daleko víc volitelnou součástí a ne nutností v rámci ergonomie toho přístroje. Mně se to taky drží. Že přesně tak, že dneska vlastně spousta lidí, který fotějí, tak natáčejí, já nevím, svoje YouTube kanály a tak dále. Já se klidně umím představit, že zase ten foťák je samozřejmě utěsněný, takže se tady můžeme bavit o tom, že ho používám v terénu. Jednak jako videokameru na nahrávání, zatímco fotím něco Z8-čkou, měla by se mi z nějakého důvodu Z8-čka poškodit nebo něco takového, tak tohle to úplně v pohodě použiju. To se samozřejmě nestane. Ještě jsme tam vlastně neřekli jednu věc, že jak si spoustu věcí bere z 8-čky a 9-ky, tak je taky důležitý říct, že to nastavení a ovládání je vlastně taky z těchto těch novějších foťáků, nebo myslím ano, jako ne, to menu. Tam, to menu, jakoby ano. Obsah toho menu je stejný, ale obrovský rozdíl, který by si myslím, že by měl být dost zásadní při třeba rozhodování se, jestli chci prostě ZF-ko nebo Z8-čku, by měla být ergonomie. Ano, protože jasně. 8-čka a 9-ka, tím, že vycházejí z té opravdu čistě profi řady, ať už to byly zrcadlovky, nebo jsou to dneska bez zrcadlovky, tak mají uspůsobenou ergonomii na maximální rychlost. To znamená fakt na to, abych já byl za půl vteřiny
schopný přenastavit základní funkce mm-hmm. a za vteřinu pomalu celý foťák. Mm-hmm. ZF-ko, jak já rád říkám, prostě na tenhle styl práce má málo tlačítek. Málo čudlíků, nemůžu toho tam udělat tolik, ale musím říct, že oproti ZFCčku se výrazně posunuly ty možnosti a musím říct, že fakt mám z toho radost, protože třeba u ZFCčka jsem měl trošičku problém v rámci nastavování ISO, protože já to ZFCčko mám strašně rád, ale hodně využívám třeba na některé akčnější scény auto ISO. Nebo je používám, když dělám kurzy, protože mám spoustu kurzů a jsem v tomhle tom bohužel typický chlap, který se nedokáže že soustředit na dvě věci na zároveň, tak tady, já nevím, jestli tam zvládneme vrchní pohled teďka, tak tady, jak je to kolečko na ISO, který je samozřejmě pohodlný i v rámci toho, že kouknu na foťák a vím rovnou, jak ho mám nastavený, tak tam přibyla položka C, taky už není ISO pod pojistkou, zatímco u ZFCčka, když jsem chtěl měnit ISO, tak jsem vždycky musel tu pojistku zmáčnout. Jo, nešlo to, tady můžu rovnou a pojistku mám jenom na C-čku. C je custom a tam se dá nastavit právě třeba v tom fotorežimu tohle tlačítko rekord na ISO. Tím pádem, já když to mám v C-čku, tak to ovládám úplně stejně jako všechny ostatní Z-ka nebo ty novější zrcadlovky. To zná, držím tlačítko, tady jedu samotnou hodnotu a předním kolečkem rychle přepínám a vypínám auto ISO. Úplně stejně to funguje na vlastně voliči časů, kdy já tady mám základní hodnoty, ale když budu chtít si nastavit třeba, já nevím, v ateliéru dvousetinu vteřiny, která tady není v té nabídce, protože 250 by byla moc krátká a 125 zase dlouhá, tak si zase dám ten třetinový krok, zase se mi to tady zamkne tou pojistkou a jedu klasicky kolečkem. Jediný co, tak v prioritě clony nebo v manuálu, tady mám vždycky clonu, ale kdybych to chtěl zase naopak mít vyloženě retro, tak se vždycky dá nastavit buď to ostřící prstenec, anebo u objektivů, který mají dva prstence, jeden funkční, tak vlastně tím můžu nastavovat clonu. Proto je tam i tenhle ten malý displej, který je mimochodem teda o dost větší než na ZFCčku, takže i lidi, co nevidějí tak dobře na blízko, tak si myslím, že u ZFka to je pohodlnější. A díky tomu musím říct, že to ZFko víc dospělo, víc do práce. Ono to je vlastně asi za mě nejtěžší se rozhodnout u toho ZFK, protože ono má tak úžasnou výbavu a ty možnosti, že je to bez problému pracovní stroj, ale pak mám Z8, která přeci jenom je profi od začátku. Tohle má profi výbavu, ale v designovém těle, zatímco osmička má tu nejlepší výbavu, ten nejvyšší standard a navíc i ergonomicky. To znamená, kdo nedělá rychlé věci, ale potřebuje naprostý, řekněme, jakoby vrchol v té nabídce těch funkcí a možností, tak ZF-ko super. Kdo ale dělá třeba sport, wildlife a podobně, tam bych pořád zůstal asi u osmičky nebo u devítky v tomhle tom případě. Na druhou stranu, pokud vám nevadí mechanická závěrka, máme tady krásných 14 snímků za vteřinu. Já si myslím, že doby, kdy jsme jako řešili, jestli 4 nebo 6 nebo 30. Tady přesně 30 tak. V tom režimu, kdy se jede jenom do JPEGu a má taky ten pre-cap. Ano. Vlastně fotí ještě znamená. Předtím. Jo. Máme tady dvě paměťové karty, jedna z nich je micro SDčko, ale já jsem hned nad tím začal přemýšlet, že přiznám se, že jako občas hulvácky, i když mám ve foťáku dva sloty, tak jedu jenom na jednu kartu, neřeším to. Většina říkal jsem si, že bych tam tu micro SD kartu vlastně nechal neustále a vyndával bych jenom do čtečky, stejně to tak dělám, tu kartu SD XC UAHS 2. Stáhnul bych si fotky, vrazil bych to zpátky do ZF-ka, v obě ty karty bych naformátoval a vlastně pořád bych jel tu zálohu. Že by mě to možná donutilo konečně k použití těch dvou karet. Takže tam musím říct, že u toho ZF-ka ještě doporučuji, kdokoliv o tomhle svém foťáku uvažujete, tak fakt nebát se toho a hold zainvestovat prostě do té UHS dvojky karty. Jo, určitě. No, je to poměrně rozdíl. Já osobně jsem trošku odpůrcem micro SD karet, přiznám, protože mě trošičku vadí za prvý ta velikost, že už jsem jich ztratil, to se nedá nic počítat, ale i že vlastně ta rychlost nikdy nedosahuje takových možností jako SDčko. Ano. V tomhle tom případě já tam mám tu nejlepší micro SD kartu od SanDisku a tu mám právě jako zálohu, ale hlavní primární kartu
kontrolu používám tu UHS 2, taky od SanDisku. Já se přiznal, že v tomhle tom mám SanDisk jakoby nejradši v těch SDčkách. V těch Express kartách zase ne, tam mám zase jinýho favorita, ať už je to Nikon nebo Delkin, ale v těch SDčkách jim věřím naprosto. Dělal jsem i velký test různých s dalšíma značkama a mě to vyšlo vždycky nejlíp a oni mají takovou jednu zajímavou vlastnost, kterou já hrozně rád zmiňuji u toho SanDisku, abych jim jako trošku udělal reklamu. Daj se prát na 40. Hele, já mám nejčistší karty, už když se jenom podíváš na tu moji, ale totiž, když ji vypereš vícekrát, tak on se začne pomalučku smazávat ten nápis, takže opravdu nekecám, je fakt praná xkrát. Já holt je zapomínám v kapse a někdy se stane. No. Takže, jinak UHS určitě... dvojky poznáte jednoduše, pozor, prodávají se i fejkový, že má ten druhej, druhou řadu pinů. Je tady teda ještě jednou určitě na místě zmínit teda jednak akci Nikon ušetřit, já vás můžu hned navést, když se podíváte na náš web, tak úplně jste na počítači, úplně vpravo máte menu akce, a když si jdete potom na dalších nabídek, tak tam máte takhle krásně Nikon ušetři, rozkliknete si to, vyskočí vám jenom produkty, které se to týká, můžete si to seřadit podle největší slevy, kombinovat to ještě jednou s tou festovou slevou. Netýká se to jenom fotoaparátu nebo objektivů. Máme tady dálkoměry, máme tady od Nikonu dalekohledy, sportovní optiku. Tam je zase, se opustím ty slevy, je důležité se zmínit, že Nikon nám teď věnoval i hned 3 dalekohledy do soutěže, která běží v rámci festu a celý listopad. Soutěžíme na Instagramu. Je tam i Monarch? Bohužel tam není Monarch, jsou tam prostafy, ale... To bych totiž doporučil, protože spousta lidí se mě ptá na vánoční dárek. Ne každý je fotograf, ne každý jede foťáky, ale musím říct, že za mě jeden z nejhodnotnějších dárků pro pána, který prostě má rád přírodu, ať už třeba i dělá myslivost a podobně, tak je dalekohled z řady Monarch. Podle mě ty Monarchy jsou v takovém tom poměru cena výkon. Nejsou to úplně levný dalekohledy, většinou je to okolo 8 až 10 tisíc. Bavíme ale je se to... o M5, M7, přesně tak, v takovýhle cenový hladině a ale já používám M5 nebo dobrý... Monarch 5 ještě, než prošly inovací ty dalekohledy a je to perfektní dalekohled, mám už ho, já nevím, 3-4 roky, jsem s ním strašně spokojený. Pokud byste chtěli jít po něčem lepším, tak bych určitě doporučil Monarch HG. To je jakoby... Jako HGčka, ty jsou to je ta top třešnička. Já musím říct, že já už na to nemám oči. No a je to prostě famozní prostě dalekohled. To no, jako ale v rámci profi dalekohledů, který prostě nestojí Mailand jsem schopný je vzít jako dárek, tak je Monarch. A kdo chce podobnou kvalitu a možnosti, já nevím, utěsnění a vodotěsnost, protože u dalekohledu může být vyloženě vodotěsnost, ne jako u foťáku, tam je jenom utěsnění, tak mám řadu prostav. Přesně, která je vlastně takovou jakoby trošičku lehčí. Nikon i ty dalekohledy má krásně vlastně jakoby rozstříděný na podle jakoby třídy, takže máme Aculon, máme Action, máme Prostav, máme Monarch, Monarch HG. Přesně pak tak. Je ještě nad ním jedna řada a to už jsou trošku astronomický doslova. Vlastně oni jsou i doporučený pro sledování hvězd, ale jenom jsem chtěl prostě zmínit, že ta soutěž tady je, jedeme až do konce listopadu, mrkněte na náš Instagram nebo zase na blog Fotoškoda, sekce fotosoutěže, najdete to tam všechno v detailu, je tam předplatný, je tam i tučná poukázka na fototechniku od nás na prvním místě, takže když si budete kupovat ZF-ku, tak máte ušetřit 10% slevu, tučnou poukázku, pokud vyhrajete soutěž, to už by bylo, aby to nebylo, hele, Filipe. No, to je vyhrá jackpot. Já ti vždycky závidím ty žlutý kotvičky. Jo, ale prostě nejsou, nebudou. Kdybyste se kdokoliv chtěl zeptat, byla to prostě limitka. Na druhou stranu, kdybyste se zamilovali do žlutých nebo vlastně jakýchkoliv kotviček, kolik bylo to číslo? Že pět, myslím, že pět, nebo takhle. Že prej Peak Design by uměl teoreticky ti vyrobit tvojí barvu kotviček, ale myslím si, že to bylo od 200 a víc kusů. No a nebo musíš být hrozný kamarád. Jo, ale musíš hrozný kamarád, takže můžete to zkusit. Na obchodního zástupce Peak Designu. Přesně tak. No. Protože já jsem si je objednával právě speciálně navíc kvůli tomu, abych si oddělil vlastně Nikon. Co si budeme povídat, Peak Design je teďka dost takový jako módní brand v rámci foto. Já sám teďka jsem obdržel ty jejich nový brašny, musím říct naprostá spokojenost. Teď je tady mám vlastně, teď to mám nakombinovaný, mám jednu starou, jednu novou. Takže jo, s Peak Designem se kamarádíme.
No, máme tady dál samozřejmě teda USB-Cčkový port, předpokládám. A... Ano, je tam Cčko a funguje jak pro nabíjení, tak i pro napájení. Jo. To je hrozně důležitý, hlavně u videa, protože já jsem schopný potom přes powerbanku nebo přes jakýkoliv jiný zdroj nejenom nabíjet tu baterku, ale i napájet. To už u něj všechny nejnovější modely. Poslední, který to vlastně neumí, je Z50. Takže tam byste museli, tam ta umí nabíjet, ale neumí být zapnutá. Jasně, takže v tomhle tom ohledu je to úplně ideální na takovýhle třeba studio nebo na cokoliv, kdy už potom nemusím vůbec řešit baterky. Jasně, protože... port, mikrofon, HDMIčko nechybí, takže... Jo. Jediné, co tady chybí, zase abychom ho moc chválili, tak není tady prosím vás konektor na klasickou kabelovou spoušť, ale je kompatibilní s tou novou spouští, kterou mám hrozně rád, protože je strašně chytrá, je to ta MLL7 a ta funguje přes Bluetooth a není to jenom spoušť, ona má vlastně, dá se říct, kompletní ovládání toho foťáku, takže vy můžete a ona má i funkční tlačítka, takže se dá nastavit, že třeba jedno tlačítko na prohlížení fotek, jedno na menu, nebo já většinou to mývám spíš na menu a na menu i, na to rychlý menu ičkový. A díky těm šipkám se v něm můžu pohybovat. Když zase z toho vyskočím, můžu měnit pozici ostřícího bodu a fakt se dá s tím ovladačem téměř plnohodnotně ten foťák ovládat. A na video je super, že když já budu třeba streamovat nebo něco takového, otočím si display. Tady jedna rada. Je potřeba vypnout v tom foťáku v menu nastavení režim autoportrét. Režim autoportrét právě zjednodušuje to ovládání, když to mám v ruce, ale tím pádem tam nefunguje ty meníčka, nefungují tam ty ička a takovéhle věci. Takže vypnu režim autoportrét a jsem schopný kompletně ten foťák ovládat, aniž by na něj šáhnul a tím pádem se mi změnil třeba ten záběr. Takže i to může být šikovná záležitost. Takže i když to nemá klasický mechanický konektor, tak to Bluetoothko už dneska nahradí většinu těch funkcí a navíc to rozšíří ještě o další možnosti, jak s tím foťákem pracovat. Přesně tak, dřív než se pohonem k mojí oblíbené části, což bude další objektivy a optika, tak bychom měli ukousnout něco z vašich dotazů. Jinak teda z těch objektivů, myslím si, že letos se Nikon opravdu činil, máme strašně moc novinek, ani to nestíhám natáčet. Přesně tak, ale máme tady hned dotaz k první z nich a to je zvuk. Mělo by to být špatný zvuk? Modrá, ale takže on svítí. Takže asi odezírat, svítíme, všechno tady je v pohodě, ale mě slyšíte jenom od Filipa, bych předpokládal. Tady je někde problém. Aha. Tak mám... Zkus mluvit, jestli ty... Raz, dva, tři, tři, dva, tři. Máme tady malý technický zádrhel, ale tohle rádo vyřeší určitě nějak. Tak já zatím přečtu dotaz. Ještě bych se rád zeptal, zda se podle vás vyplatí teleobjektiv 180-600 nebo nějaký jiný. No, co se týká peněz, se vyplatí 100%. Je to nejlevnější od Nikonu vlastně objektiv v téhle třídě. Právě navazuje na strašně oblíbenou 200-500, co byla na zrcadlovky. A myslím si, že kromě toho, že na ní navazuje, taky výrazně překoná ve spoustě dalších ohledů, protože jedna z věcí, co mě potěšila, já sám 200-500 mám totiž, tak jedna z věcí, co mě obrovsky potěšila u tohohle objektivu je, že on zoomuje a má pevnou konstrukci. To je naprostý ideál, kdo kdy fotil v horší se jakoby povětrnostních podmínkách, tak ví, že pevná konstrukce teleobjektivu je to nejlepší, co můžete mít. A je to i dobrý v tom smyslu, že mám levný objektiv, poměrně lehkej, neříkám, že malej, je to teda docela drobek, ale je to objektiv, který nemusí být extrémně drahý na to, abyste s ním mohli pracovat i v náročnějších podmínkách. Takže to je za mě velký plus. A druhý plus, který já neměl jsem, to bylo snad jediný, co mi na 200-500 vadilo, bylo, že ona měla hrozně dlouhou dráhu zoomu. Tady máte čtvrt otáčky, takže já jsem schopen, když to nasadím na foťák, já si to dám na devítku, to je samozřejmě, to by byla ideální sestava, co se týká vyvážení, myslím tím vyvážení váhou, jenom jakoby těžištěm, tak jsem schopen vlastně ten objektiv přezoomovat palcem, aniž bych přehmátnul. To bohužel z 200-500 ještě musím zeptat do režie, jestli mě teda režie slyší teďko, jede to všechno, super výměna. Zatím úplně jsem vyplnil čas. Od režiséra a kameramana a Digital Taga v jednom našeho rada, úplně famózní, takže ještě jednou moc děkujem, Rado. Přesně tak, jak se tady Markéta ptala,
Vyplatí se teda objektiv? Já si myslím, že se sakra vyplatí. To prostě ale za 50 tisíc máme? Máme ho v ne, ten je v ušetři a je za... Ten pod 50 tisíc je i bez ušetři. Jasně. Ačkej, já se ti podívám. A nebo není v ušetři? Nevím. Se omlouvám, možná minimálně, kecám. Minimálně, kdyby byla na něj sleva ne. 10% během festu. Ušetři není, nebo jsem slepej. Není. Hmm. Ale i tak on se na 44. Jasně, no, něco takovýho. Takže prostě jako je to super. A vlastně tak jako tady vlastně teďko bych řekl, že vlastně, že přišel takovýhle objektiv, tak je to trochu škoda pro tu 104-stovku představenou. Hele, ale pro mě no, třeba uvidíme. Ne, já mám no. poměrně jasně daný, jakoby kam patří 104-stovka a kam patří mm-hmm. tohleto. Jenom se ještě vrátím v rámci té ceny. Mm. Dělal jsem teďka obrovský test, já doufám, že už ho nějak snad přes svátky vánoční, už to zpracuju. Já jsem obrovský test, když jsem měl možnost konečně úplně všechny teleobjektivy, kromě 600-stovky, protože 600-stovka vyšla přesně 3 dny poté, co jsem to přestal, jakoby, co jsem dodělal test těch fotek, takže tu tam nemám, protože jsem chtěl, aby to bylo konzistentní, tak ani kvalitou, i když to srovnám s těma nejdražšíma objektivama, to je asi celkově nejlepší na Z-kový řadě. Celkový Z-kový řadě. Že ten rozptyl v té kvalitě mezi tím nejdražším a tím nejlevnějším objektivem je strašně malej. Jsou tam jiný rozdíly, ale tady jsem ho nepoznal třeba ani v rámci rychlosti zaostřování, což je pro mě vždycky klíčový. Ono může být sebelepší objektiv, ale když blbě zaostřuje, tak je mi to jaksi k ničemu. Byl jsem s ním na autodromu v Brně, na motorkách, paráda, jako vůbec by mi ani nenapadlo, že mám vlastně jakoby odlehčenou nižší verzi, to je zase, není to S-kovej objektiv, ale tomuhle teda naštěstí nechybí stabilizace, protože u té 70, 180, aby se dosílilo opravdu také zajímavé ceny a váhy i velikosti, tak tam není stabilizace, což mě na full framech vůbec nějak neomezuje, tam mám stabilizaci uvnitř, ale u těch malých foťáků musím počítat s trošku kratšíma časama závěrky na to, abych měl takový ten klid, že tu fotku dám. No ale, jak říkám, kvalita super. Dokonce jsem ho mučil i s telekonvertorama dvojkovým. Na to, že je to zoom. Nedá se to absolutně srovnat s jakýmkoliv starým objektivem s telekonvertorem. Myslím F-kovým. V tomhle je obrovský pokrok. Rozumím ti. No tak super. Máme tady dál... Jinak, jo, pardon, jenom vlastně ještě dopovím. Proč vlastně tohle 100 na něco a na něco jiného 104-stovku? Za mě nejlepší rozdělení, který vám fakt bude fungovat, tohle je prostě na velkou vzdálenost. 180 mm je fakt dost dlouhý ohnisko. To znamená, já mám 104-stovku, jo, nemám ji tady sebou, 104-stovku motosporty. Miluju motosporty a většinou si hledám takový místo, který je někde v zatáčce, abych z jednoho místa byl schopný udělat třeba 2-3 záběry. Jasně. Tady nemám šanci. Nevím, co by to muselo být za zatáčku. To znamená, tohle je úžasný na zvířata, mnohem použitelnější za mě, než ta 104-stovka právě na zvěř, ale ne na ty blízké věci. Takže pokud fotíte i sporty, třeba motosporty, ale víte, že nemáte akreditaci, musíte být někde prostě s divákama, pak ano, ale pokud jsem fotograf sportovní, který má akreditaci, tam osobně bych zase zvolil tu 104-stovku. Takže třeba pro mě je tohle to rozdělení. Jo, je to hezký. Pro mě člověk, který nefotí ten sport a vlastně věnuje se přírodě, tak tohle je krásný hybridní objektiv, je ten k profocení zvířat, ale i pro ty vzdálené krajiny. Vyřízneš něco prostě z toho velkého celku. Mimochodem, mlhy nejlepší lesem. Fotky vážek z tohohle. On má poměrně krátkou minimální zaostřovací vzdálenost 2,5 metru a na to ty teleobjektivy jsou super. Tam je teda 104-stovka ještě o chlup lepší, protože ta umí jenom metr. Na 400 mm, 1 metr vzdáleno zaostření, to je taky velký luxus. Já vážky fotím jenom teleobjektivama. Ty a Dan Barta ještě. Nebo ten nevím, čím je fotí, ale vím, že fotí na Nikonu vážky. Jo. Asi taky tímhle, protože nic pohodlnějšího není a nikdy nebylo. Tak se tam až dál za dotaz. Máme tady, prosím tě, ZFCčkovej dotaz a to je to, jestli některý z pravých voličů na foťáku, to znamená, ať už ten přední otočný nebo zadní otočný, se dá nastavit čistě na hodnotu ISO. Jestli to teda chápu správně. Je to ne, tak? Čistě na hodnotu ISO ne. Takže musím kombinaci nějakého tlačítka a toho voliče? Tak, tam je funkce snadné ISO v menu fotoaparátu. Já nevím, jestli to takhle rychle najdu, jestli to vůbec bude vidět. Je to teda funkce, kterou já hodně nemám rád, přiznávám. Ale chápu proč. Dvě varianty. Buď to, pokud nechci právě, jak jsem to zmiňoval na tom ZF-ku, ten C-čkový režim, jasně. Tak já mám nastavený tlačítko rekord jenom na rychlý zapínání. A aha, teďka
Jo. To není přece tvůj, to je jiný, ne? Jo, to je jiný, no. Ale na zapínání ISA. Jasně. Takže dá se, když nebudu v manuálu, já jsem si už přenastavil i ten pracovní, takže ťuknu a jenom zapnu, vypnu automatický ISO. Jasně. A je potom jedno, co mám nastavený tady. To znamená, jasně, tohle většině lidem stačí. Ale pokud ne, tak v menu, v tušce, v ovládacích prvních, ne, v expozici, to je, mám pocit, tak tam je, ne, tak expozice to není. Já se omlouvám, protože tohle není funkce, kterou bych nastavoval často, ale je to funkce automatická regulace ISO. Ne, to když tak mi napište na Facebook nebo někam a já to doodpovím, kde to přesně je, protože tady bychom se tím strašně dlouho zdrželi, že by se mělo dát nastavit takzvané snadné ISO, že když mám prioritu clony, tak to druhý kolečko vlastně dělá ISO. Takže, anebo vlastně, to by bylo úplně nejjednodušší, můžete ho dát sem na prstenec. Takže ISO se dá naprogramovat na prstenec, ať už zaostřovací, nebo programovatelný, podle objektivu. Takže odpověď pro Pavla, pokud se ještě stále dívá, tak ne kolečka, hoďte si ho na prstenec ovládací. Přesně tak. Máme tady další dotaz. Dobrý den, přemýšlím na nákupem Z50 nebo ZFC jako druhé tělo. Hlavně bych ho využíval na mých cestách, například na hory. Děkuji za vaši perfektní péči o nás, fan Nikonu. Helejte, u mě je to úplně jasně, já miluju ZFCčko. Přiznám se, miluju ZFCčko, ale když odhlídnu od toho, že ho tak moc miluju, tak je tam ještě jedna věc. Ono dost záleží na tom, k jakému foťáku bych si to pořizoval. Kdyby to bylo k Z5, tak by mi Z50 nevadila. Ale k nový druhý generaci 6 a 7 by mi možná trošku omezovalo to, že Z50 má ještě ten starší způsob zaostřování a méně možností toho nastavení třeba pro detekce. Takže já bych mohl tím vlastně jít trošku dolů. A Z50 je vlastně, krom toho, že je to první DXový model, tak momentálně je to vlastně nejstarší model prodávaný od ZZ-kový řady. Takže ZFCčko není jenom o tom, jak vypadá, ale tím, že je novější, tak má lepší zaostřování, více možností zaostřování, trošku bohatší menu, jo, víc možností i v rámci toho nastavování toho přístroje. Takže za mě je favorit určitě ZFCčko. Víte, co vám řeknu? Řeknu vám ještě jinou věc. Uživateli VHA 17 nevidím jméno, omlouvám se. Vyprněte se na to, vemte si rovnou to ZF-ko. Jako prostě za mě. Jako jo, ano, já naprosto tě chápu, musím ale říct, že... Ale ne, tak tady by fajčmekr ZFCčka. Ne, no já třeba od té doby, co jsem začal jezdit na motorce, tak pro mě je ZFCčko prostě parťák. Jo, je to malý, je to lehoučký, já musím říct, že jsem si oblíbil i ty dva nové objektivy, ne každý o nich ví, a to je 24-1.7. Krásná světelnost, suprová cena, myslím, že 7700 tak nějak. A druhý favorit, teďka spíš novější, ten nepoužívám tak často, ale na video 12-28. Je to vlastně první objektiv, který má elektronicky řízený zoomování, samozřejmě zoomování v těle. Takže nejenom, že ho mám rád na ZFCčku, ale klidně na ZFku, i když tam bych řekl, že nejlepší je na Z8. Protože na Z8, když si dám DXovej krop, tak mám pořád 4K video. Malinký lehoučký objektiv, který nemění těžiště, takže na gimbal naprosto ideální a můžu ovládat elektronický zoom. Takže tohle je objektiv, který je sice DXovej, je udělaný na DXO, má stabilizaci, to je taky důležitá informace, a stojí pod 10 tisíc. Nějakých 9,5 mám pocit a hodí se jak na malej foťák, tak na velký foťák. To znamená právě pro video klidně na full frame. Naopak může to mít i svoje další výhody. Takže to jsou dva objektivy, které jsem hrozně chtěl dneska zmínit, protože strašně málo lidí, když ho ukazuju, tak vůbec jako říká, že o nich neví, což je škoda, protože jsou oba dva jsou hodně zajímavý, jak cenově, tak vlastnostma. Zdravíme Honzu do Sedlčan, to jsem rád, že vlastně pro mě teďko, já jsem se tam přestěhoval, takže krajan úplně takhle. Vidíš, my jsme se odstěhovali tam teď. A ptá se, jestli přijde Nikon s DX bez zrcadlovkou ze stabilizací čipu. A že rád natáčí s pevnými skly, které nemají stabilizaci a bez gimbalu na cestách, je to na Z50 celkem bolest. Když takhle, je to spekulace
oficiálně nevyšlo vůbec nic ohledně tohohle z toho. Já v to trošku doufám, že bude třeba nějaký nástupce D500, protože já jsem miloval 500. Chtěl jsem to říct, a to nejsem na systému Nikon, že vlastně 500 byla poměrně legendární, jednak prostě svojí výdrží, rychlostí, perfektním ostřením a tak dále. Byla to samozřejmě zrcadlovka a hodně lidí na bezzrcadlovkách na ten foťák čekají. Takže... Tak, ale já se obávám, že ono to není tak jednoduchý, aby to Nikon vydal z jednoho prostého důvodu. Zase si pomůžu tady tou akcí. Protože pokud já jsem schopnej dneska koupit Z5-ku se vším všady i s objektivem tím základním za 38,5 tisíce, teďka ještě s Photoshop FS slevou ještě níž, tak už je hrozně těžký vydat malej snímač, který bude i vlastně 500, že když byla nová, tak stála okolo 60 tisíc. Takže v tomhle tom ohledu to je vždycky takovýto dilema prostě, jestli by se to prodávalo. Ano, možná, že v Čechách a na Slovensku ano, ale je pravda, že v tomhle tom, já mám zase srovnání i s trhama, jinde jako západníma trhama, my jsme hodně specifický. Jo, v tomhle tom třeba D500 se prodávala u nás daleko víc, jako by jsme byli mnohonásobně větší zemí, než třeba někde na západní, na západě. Takže v tomhle tom my, jak jsme víc koníčkáři a máme prostě tohle to hrozně rádi a jsme schopni za to zaplatit docela dost peněz, co si budeme povídat, tak jsme tímhle tím specifický. Ale taky doufám, že se dočkám. Jo, přiznám se, jako mít nástupce mojí D500 oblíbený, byl bych nadšenej, protože by to znamenalo ještě jednu věc, že když už by takovýhle nástupce byl, a fakt spekuluju, hele, teď si hraju na rumors, že by museli udělat i profi DXový sklo. A to by se mi taky moc líbilo. Co si budem povídat? Počkáme si, už si nakousnul vlastně to, že slíbená Nikon roadmapa, která byla veřejná, ne všechny značky tohle to vlastně jako dělají. Nikon tohle udělal právě kvůli tomu, aby se vlastně naši skalní fanoušci nebáli, protože za prvý teda existovala Nikon jednička, která poměrně brzo skončila, zase třeba to byly moje oblíbené foťáky právě kvůli velikosti a některým vlastnostem, hlavně rychlosti, ale aby se tohle to nestalo, aby Nikon vlastně ujistil ty svoje skalní fanoušky, že to se Zetkem myslí naprosto vážně, že veškerá vlastně pozornost vývojová je na to Zetko daná, takže já jsem byl obrovsky překvapený, že Nikon vlastně prozradil dopředu, jaký objektivy budou a teďka vlastně už nám chybí jenom poslední, 35. Takže, no a pak už to bude zase klasika pak už to překvapení. Hudba překvapení nebo další roadmapy do budoucna. No tak. Hele, to, na to bych úplně nespojal, že bude zase roadmapa. Ale zase na druhou stranu, já jsem nevěřil, že to stihneme. Rozhodně ne takhle rychle, protože Nikon teďka v rychlém sledu vydal vlastně tohodle krasavce. Který vlastně přišel v říjnu, 10. října, tuším, že jsme měli na blogu informaci. Je to tak poslední, o tomhle je to poslední? 600, 6.3, takže máme 800, 6.3, 600, 6.3, 400, 4.5, to jsou ty lehký skla. A pak máme ty takzvané plnotučný, 400, 2.8, 600, 4. S vestaveným telekonvertorem. Ano, ty jsou TC-čkový. A právě jsem měl možnost je testovat všechny dohromady naraz. A musím říct, že někdy mě to až překvapilo, jak strašně malý rozdíl v té kvalitě tam jsou. V bokehu ano, to je prostě fyzika, prostě jestli to má 6.3 nebo 4, tak tam ten rozdíl je, ale to je to i ten dotaz vlastně na tu 186-stovku, zase se k tomu vrátím, prostě ta kvalita těch Z-kových skel a je, když to řeknu blbě, je to jedno, kolik stojí, je naprosto super. A za ty peníze jsem schopnej dostat prostě maximum. To samý, že jo, 135 pléna, objektiv s neskutečně výjimečnýma vlastnostma. Já jsem vlastně v rámci Photoshop Festu už měl jeden kurz, ten jsme měli včera, mám pocit, a ten byl zaměřený právě i kvůli tomuhle objektivu na bokech, to znamená právě na tu práci s tím rozostřeným pozadím, takže 135 jsme samozřejmě zkoušeli a udělali jsme s ním úplně parádní fotky a musím říct, že pro mě teďka je to vlastně splněný sen po 17 letech. 17 let jsem čekal na tenhle ten objektiv, protože když jsem přišel, protože ani já nebyl úplně od začátku Nikoňák, to se přiznám, ale od té doby, co mám Nikona, tak jsem mi vlastně stejskal po jednom jediném objektivu a to byla 135. Pořád jsem si říkal, to musí udělat. No, na zrcadlovkách jsem se nedočkal, sice mám 135 zrcadlovkou, ale to je ještě D-čkovej vlastně ten objektiv DC, defocus control, no a teďka na Z-ku tohleto
Naprostej luxus. Mm. Máš ještě v rámci Fotoškoda Festu nějaký další akce, kde třeba diváci, nebo nejenom diváci, ale když přijdete osobně, tak můžete tenhle ten objektiv vidět? Tak my se snažíme mít na festu i tu techniku, mm-hmm. protože máme, jak je to stánek Nikon v prodejně, tak tam máme vždycky promotéra a mm-hmm. ten má k dispozici tu techniku, ne všechnu, protože by se tam chudák nevešel. A já v rámci Fotoškoda Festu ještě mám další 3 přednášky. Mm-hmm. Zítra mám dneska je středa, zítra je čtvrtek, tak tam mám volno. V pátek mám 2 přednášky, jedna je zaměřená na začátek natáčení videa s bezrcadlovkama a druhá je zaměřená na autofokus, protože hlavně pro lidi, co přešli ze zrcadlovek na bezrcadlovky, tak tam je obrovský rozdíl v takové ty filozofii toho ovládání a vím, že to jsou moje nejčastější dotazy, takže jsem udělal tyhle dvě speciální přednášky na video a na autofokus a v neděli mám poslední přednášku, tu doporučuji úplně každému, ať je jakkoliv, řekněme, zkušenej nebo náročnej, ale má profi modely, to znamená Z8, Z9, anebo nově i ZF-ko, ale když já jsem připravoval tu přednášku, tak jsem ještě nesměl povídat, že bude ZF-ko, takže spadá po to i ZF-ko právě kvůli tomu, že má prakticky stejnou nabídku funkcí a to bude zaměřený pro ty náročnější. Může tam samozřejmě i kdokoliv, kdo má nižší model, ale je pravda, že se budeme zabývat hlavně takovým tím pokročilým ovládáním, jak si naprogramovat některé tlačítka a tak dále. Takže koho by zajímaly tyhle si náročnější disciplíny v rámci profitechniky Nikon, tak určitě dorazte, rád vás uvidím. Myslím si, že tam by ještě nějaký volný místa měly být. Vím, že na tý, když jsem měl ten workshop toho bokehu, tak tam to bylo teda úplně plný, ale na přednášky většinou vás tam vždycky někde vmáčknem. Mm-hmm, super, no tak je to tak přesně, jak Filip říká, určitě vás tam někde vmáčknem. Máme tady další dotaz, a, nebo spíš jako by zadosti učinění. Měl jsi diskuzi s Milanem Baxou a doporučil jsem mu ZFCčko, který už má zeseťákem a je super. Díky ještě jenom moc, Filipe. ZFCčko je prostě super. A pak tady máme od Míry dotaz k ostření, nebo ještě abych nepřeskočil pana Vrzalíka, dalekohled od Nikonu bychom doporučili na pozorování ptáků, chce něco levnějšího a je to pro neteř, tak já jsem si dovolil už tady najít Prostav P3. Určitě. Na ty ptáky bych spíš vzal 10 než 8, aby přeci jenom trošku... Pozor, ale zase, na jednu věc. No. V tomhle tom ohledu vždycky je dobrý si uvědomit, že čím větší je vlastně zvětšení, to je to první číslo, tím kratší dobu můžete v klidu pozorovat, protože i když ty děcka mají ty ruce většinou pevnější než my dospělí, tak ale není to tak pohodlný. A většinou ani 10, jakoby zvětšení, není tak pohodlná na to zvíře najít v té přírodě. Mm. Já osobně mám nejradši 8. Vždycky jsem si vybíral 8. 10 je super na takový to, jo, kouknu a jdu dál. Na takový to krátký pozorování. Ale pro delší, dlouhodobější pozorování, tak si vybírám spíš 8. Takže i podle toho, jak je třeba holčina šikovná, tak s 8 je to jednodušší, s 10 zase uvidí víc detailů. Uvidí víc detailů, pozná třeba ten druh líp nebo tak, nicméně bavíme se tady o nějaký ceně do 4 000 Kč. A to jsou daleko lidi, kteří vydrží na pořád. Přesně to tak. Já tomu říkám multigenerační. Protože to většinou člověka i přežije, pokud to neztratí. Takže tak, pokud ho koupíte, není, opět můžete aplikovat slevu 10% v rámci Fotoškoda Festu, takže asi bych doporučil tohle. Dotaz k ostření u Z30. Co se týče videa, je to například spolehlivé jako Dual Pixel AF u konkurenčního Canonu, nebo je to podobné jako u Panasonicu? Takhle, to se nedá vůbec říct. Každá ta firma funguje trošičku jinak a hlavně si pojmenovává ty technologie úplně jiným způsobem. Tady je prostě klasický ostření pomocí fázové detekce s kombinací na kontrast. Díky tomu vlastně je možnost i rozpoznávání těch detailů a podobně, nebo jakoby těch objektů a podobně. Mm. To znamená, je to momentálně vlastně to nejlepší, co se používá. Z30 je dobrý, je lepší než Z50 právě i v rámci toho, kolik bodů používá naraz a podobně. A myslím si, že to bude velice podobný. Samozřejmě ono se strašně těžko srovnává vlastně i foťáky, který mají různé velikosti snímače. V
tomhle tom je Olympus a Panasonic, nebo teď už OM systém a Panasonic vlastně trošičku jinde a používají malinko využívají jiné technologie, ale vůbec bych se toho nebál. Jo, 30 je stejná jako ZTFCčko, proto mám tyhle si dva v těch DXech prostě radši, že jsou modernější v tomhle ohledu a jediný, co je dokáže překonat v rámci Nikonu, tak je teda samozřejmě ZF-ko, Z8 a Z9. V tomhle ohledu jsou stejný jako 6 a 7 římská 2. Takže rozhodně bych se toho nebál sám se ZF-kem, protože to je fakt úplně to samý se Z30-kou. Fotím sporty, fotím koně hodně, psy a podobně a nikdy jsem s tím neměl problém. Bude daleko víc záležet na tom, jaký objektiv si tam dám, protože pokud to bude Z-kový objektiv, tak to bude v pohodě. Ale je pravda, že pokud já využívám hodně ten adaptér a starých objektivů, tak tam nikdy nevyužiju plný potenciál vlastně toho ostření toho Z-ka jako takového. Bude nějaká upgrade verze Z5 nebo Z6, ale čekám na nástupce své D610, ale ZF to bohužel není, nechce retro. Z8 už se mu zdá zase moc profi. Chápu, helejte, nástupce pravděpodobně bude, ale kdy a v jaký formě, to je pořád ještě moc daleko. Tím, že jsme vlastně vytvořili ZF-ko a ukázali jsme, jakoby, jakým směrem se to bude odvíjet, ten vývoj a podobně, takže už mám nějakou zhruba představu, jak by to mohlo vypadat, ale dokud to nebude oficiálně oznámený, tak vám nikdo neřekne nic přesně. Existují různý rumors a podobně, ale obávám se, že momentálně v této fázi jsou rumors, co jsem četl, spíš to, co by si lidi přáli. No, spousta lidí nechápe, že rumors není nic ověřenýho. A opravdu jsou to, ze začátku to bývá takový to úplně, co bych si přál, potom časem ano, existují nějaký úniky a podobně, ale nikdy nevíte, který jsou pravdivý a který ne, takže zatím ještě si počkejte, myslím si, že jako, že se dočkáme nástupce, to bych viděl skoro jako 100%, ale v jaký formě, jak se bude jmenovat a jaký nástupce to bude, protože je pravda, že Z5 po Z50 je vlastně nejstarší, takže uvidíme, jestli bude napřed Z5, to zná jakoby odlehčená full-frameová bezzrcadlovka, anebo Z6, jako i ten univerzál, ale jako 750. No je pravda, že 610 má svýho nástupce v Z5C, ne v Z6. Dobrý den, používám Nikon Z5 přes FTZ, pak Nikon 7200 F4. Spolupracuje stabilizace společně? Vždycky. Jo. Tam to funguje tak, že vždycky pracují buď to obě, nebo žádná. A teď záleží na tom. Já to můžu totiž v tom foťáku vypnout. Ale má přes FTZ, to znamená, no to že jo. To, jo, v pohodě. Ale jde o to, že já když bych vypnul tu stabilizaci na objektivu, tak se vypne i ve foťáku. A opačně, pokud já vypnu stabilizaci ve foťáku, vypíná se i vlastně ta... Nebo ne, pardon, ve foťáku ono to nepůjde vypnout, protože jakmile je tam fyzický tlačítko, u některých objektivů, jako je třeba AFPčko, DXový, tak tam se to totiž všechno ovládá přes foťák. A u těch fyzických tlačítek, tak tam má prim jenom to fyzické tlačítko. Takže vždycky, všechno nebo nic, tak to funguje. A jestli bude nějaká 7200 Z-ková ve světelnosti 4? Podle mě ne a nemá to smysl. 7080. Přesně tak, určitě a cenově vlastně to odpovídá i tý 7200 čtyřkový, jak byla dřív. Jo, jo. Takže v tomhle ohledu se Nikon dal trošku jinou cestou. A za mě je tohle lepší cesta. Aspoň mě to teda udělalo mnohem větší radost, protože ten objektiv je dokonce menší, jakoby nižší, nevím teda na milimetry, jak je to se 7200. Ano, má výsuvnou konstrukci. To je pravda, že v tomhle tom ta čtyřka byla super, ale nejsem si jistý, jestli je tam jakoby další prostor pro tenhle typ. Možná ano, pořád, hejte, roadmapa teďka skončila, to znamená, teď už je to ve hvězdách, co Nikon udělá za nový objektivy. A Z-ko se úžasně rozjelo, takže věřím, že budeme mít ještě spoustu zajímavých sklíček. Tady se zákazník ptá, zajímala by ho rolling shutter u Z30. Pan tady používal Z9 a 2470 G-čkovou. Tady mu to nešlo nastavit, tak co by si za to doporučil? Teď nevím, jak nastavit. Přesně tak, chce nahradit 2470 AFS GED. Čím no, to nahrazoval? Určitě 2470. V tomhle jsem, když mám 9, tak se držím čistě S-line řady. Sice 2875, tato odlehčená by mi tu práci udělala taky dobrou. A hlavně, to mám vyzkoušený,
rozhodně lepší než 24-70 2.8G. Tam u tohohle základního objektivu je ten rozdíl v kvalitě snad nejvíc vidět. Ze všech těch tří je určitě 24-70 nebo její nástupnictví mnohem nejvíc vidět. Takže v tomhle, kdybych nemohl z nějakého důvodu, i když na Z9 bych to asi neměl tolik řešit, prostě nechtěl to dát ty peníze, tak klidně i 28-75, pokud mi nevadí to omezení, že tam nemám 24 mm, tak i tohle mi pomůže. I tohle udělá velký krok dopředu, co se týká ostření, co se týká kvality, ostrosti v rohu, všeho. Ale vzhledem k tomu, že je to Z9, vzhledem k tomu, že tam to je profi objektiv, takže předpokládám, že i na tu Z9 pán přešel vlastně z nějakého profi modelu, tak bych v tomhle případě si fakt koupil tu 24-70 2.8S, která je prostě tak nějak plnotučná profi. A mám tady ještě jeden dotaz, a to je, jakou by si doporučil dálkovou spoušť k Z5. Bude to ta MLL7? No určitě, 100%. Jo. Takže už jsem tady ukazoval, můžu ukázat znova, takhle teďko. Teďka momentálně vypadá. Nevím. Je pravda teda, ještě jednu věc, Z5 má pořád konektor. Ta má jako Z7 a 6, takže pokud já potřebuji opravdu jen totálně jednoduchou spoušť, tak pořád za mě neexistuje nic lepšího než kabelovka. To neřeším, nemám baterky, neřeším párování, nic. Ale pokud bych chtěl po té spoušti i něco navíc, tak to je ML7. Ale MC, vlastně to jmenuje se MCDC2, ta klasická kabelová spoušť, stojí nějakých 800, 900 zhruba. A pokud vám ji nesežere pes, tak je na doživotí prostě na pořád. A musím říct, že já jsem třeba koupil kvůli workshopům, jsem nakoupil pár neoriginálních. Koupil jsem jich 10. Nefunguje už ani jedna po 3 letech. Zatímco tu originál, tu mám ještě první, když jsem si kupoval, víš, na co to bylo, to bylo na 7000 Coolpixe, na ten malý kompakt, jasně, který to měl, tak jsem si kupoval v té době a furt funguje, furt žije. Takže v tomhle tom ty kabelovky originál jsou naprosto nezničitelný, ale je pravda, že teďka i sám používám tu ML7 daleko častěji, protože už tak nějak jakoby nechci na ten foťák vůbec šahat, abych nemusel pak čekat, i když třeba ovládám ty prvky, takže v tomhle, když bych chtěl něco složitějšího, ML7, když bych chtěl totálně jenom cvakat, nic jiného, prostě když třeba někde čekám a tak, tak potom je pohodlnější asi ta kabelovka. Filipe, já tě moc děkuju, tady to ZF-ko si tady teďko necháme, dík. Ještě jednu věc k tomu ZF-ku, když jsme u kabelů spouští, tady zase stejně jako u DF-ka je klasický šroub, což znamená buď to klasická drátová, ne kabelová, ale drátová spoušť, a nebo se tam dá koupit ten puntík. Jasně, no, jasně. To je jenom taková drobnost, že mě to teďka napadlo, hezká, když se hezká, bavíme. Taky jsem si to pak všiml, že to není na ZFCčku a tady to je. Není. Dobře, já ti moc děkuju, že jsi dorazil, bylo to vyčerpávající, bylo to hodně a stihli bych řekl, že jsme skoro všechno. Tak jo, tak já doufám, že se vám to líbilo, no a doufám taky, že hodně z vás, co tady dorazí, kouká, dorazí ještě na Fotoškoda Fest, stihne ať už slevy, nebo přednášky, nebo jinak celkově ten, myslím si, že ten program Škoda Festu je opravdu bohatý. Přesně tak, je rád bohatý. Vás tam uvidím. A my určitě všichni vás tam rádi uvidíme. Tak jo, mějte se krásně. Mějte se hezky, hezký večer, na viděnou.